Co jsem dohrál challenge, tak mě napadla hned další challenge. To je střílení jenom superkama. Tomu by se hodilo třeba spíš tu, ale vlastně ne. Ten si pomalu nabíjí ultiny. OK, i na boxy. Platí to i na boxy. Jakmile uvidím nějaký box. Už mám nabitou superku. Bom. Ok, já se tady počkám na superku, než poběžím někam moc daleko. To nejde, no? Ne, já nechci jít po Edgarovi, tak já jdu sem. Já zdrhám prostě. Já bych si rád zopakoval tato challenge. Že chodí jenom superkama bula. Okay, já se sem zavřu do té klece, ne, tak to byl špatný nápad. Kamo! Moje superka je... Pum. Kámo, já nepojím. Kámo, já po ní vůbec nemůžu chodit. Ne. Hej, žuču. Ale dobře se utíká, jako. S touhle superkou. Dopi. Ale neřekl jsem sprostý slovo, jo? Kámo, ne, já jsem u něj blízko. Yes! Ježišimaria. Jsem u něj byl tak strašně blízko. Kámo, já se bojím, že tady bude strašně luzlej párku. Určitě pokazím Winstreak. Kámo. Tak to už bude trošičku těžší. Jo, vlastně jo, já se můžu jíbat. Kámo, já střílím jenom superkama, takže pokud mi to zabiješ před nosem, tak bych byl rád, jo? Ne, Jo, no, musíš to zabít, kámo. Já nechci opravdu používat superku. Kámo, tady je Brock, já se ho strašně bojím. Kámo, já nechci úplně chodit do těch lidí, jako. Já se jakože stydím, já tady radši zdrhnu někam. Vlastně já můžu chodit. To není jako s touto challenge. Tam to bylo zase obráceně, že jsem nemohl chodit, ale mohl jsem střílet normálně. Dvakrát prorazil. To bylo mega srandový. No tak ty královno. Ok, ten Morty se umí hned. Ano. Dneska nepůjdu jako k tvému domu. Jenom... Kde seš? No tak to si ze mě děláš srandu. No, to nejde, kámo, tohle. Já jsem doma. Teď budu vyrážet. Tak koho stám tentokrát? No, já bych šel hned do No, vlastně ne, nejdeme hned do prostředí. Kámo, tady to dávat nemůže 2000. Bum. Dělej. No, budu. Ok, já bych to asi trošičku změnil, že tyhle si koláčky můžu zabíjet. Protože to, co jsem tady předvedl minuloj. Ok, tak tohle to bylo mega OP. Protože jsem šel po Edgarovi a najednou na mě vyběhnul Colt. Víš, co mám, Kristýno? Wasabi na Colta a ta rozbízdí, což je mega OP. Za mě. Takže vlastně nepotřebuješ ani ultinu a už...
Kámo, ten Edgar, ty královno. Ten Edgar. Kámo, wasabi na Edgara. Ne! Ježiši Maria, to nesnáším tohle. Když nemůžeš prostě střílet, kámo. To je takový to prostě, když nemůžeš střílet, tohle video bude krátký. Čau, lajkněte to.